Pan Odvárka je tady, tak je to dobrý, takže můžu pozvat našeho prvního hosta, kterým je Pavol Habera. Pavol Habera, kdyby náhodou někdo nevěděl, což nepředpokládám, není jenom zpěvák a člen a vedoucí kapely Tým, ale taky porotce. Superstar, myslím, že ty, co by tě náhodou neznali jako muzikanta, tě znají jako porotce určitě. Ano, ano. A to je dobré. A to je dobré? To je dobré. Jo? Lebo je to taký ďalší smer vlastně naberania nového publika. Jo, no ale hele, Tým se chystá zase na koncertní turné. Na další posledné, ano. A každý je poslední. Ale to nedělá jenom Tým, to je teď takový trend, že ty kapely vždycky řeknou tak, rozlučka, poslední. A vlastně, nevím, ale diváci na to chodí, na každý to poslední, nevím, jestli to působí jako takový popouzedlo, aby na to šli. No, lebo naši diváci vědí, že my jich nevodíme za nos. Že to je fakt poslední. U některých členů to bylo posledné. No, u Bubeníka, ne? Nebo že jo. No tak jestli, to z tohle, jestli je to z tohle ohledu... Je to černý humor trochu, ale... No to není humor, no tak stalo se to. No, takže my spočítáme, my jsme už v takom veku, že jednoducho já vidím kopec jako lidí, kterých už osobně poznám, alebo jsme se s nimi stretli někdy, kteří zomírají. Víš, že já tohle mám taky? Ale doteraz jsem to tak nemal. No tak... No teraz to bolo také hrozne neosobné, že zomrel nejaký, ja neviem, ten a jo. Ten a ten. A hovorím si, je to je škoda. Ale dnes to už nie je len škoda, ale... No, ešte horší. Ja, když som ako malej slyšel o nejakým človeku, že zemřel a byl starý ako ja dneska, a oni říkali docela mladý, tak mne vylítla nudle z nosu. Říkal som, a 90 je puberta asi. No, to tak je, to sa tak vyvíjí. Ale na druhou stranu, podívej, tak z tohle pohledu každá tahle show je poslední. Tak táto vaša určite nie. Jak to, že ne? Tak aj na budúci týždeň bude jedna, nie? No jestli budú živej, ale... To dáš. A víš, jak tohle končí? Říkaj, ešte si tam s Haberou plácnu. Budu o tom písať. A druhý den. Takto. Mám... My si tykáme alebo vykáme? Tykáme. Tykáme. My sme kolegové porodci, víš, tak si tykáme. No tak počkaj, ja ťa musím teraz trošku upraviť. My sme spolu porotovali v jednej súťaži na Slovensku, na talentovej prvej, čo bola taká tá, že hľadá talent. Vlastne Slovensko hľadá talent vtedy, aj za Adelou Banášovou. A ja som sa ťa raz pýtal, že asi po nejakom štvrtom diele, alebo keď sme toto, že nepotýkáme si už. A ty si mi povedal, ešte ne. My sme si ešte nepotýkali. No a dneska jo. OK. Dobre, tak som ti priniesol darček. Tu máš na zahradu. Ďakujem pekne. Prečo nepredpokladáš zahradu? Lebo toto je nástrel, toto ešte nie je také kvalitné tričko, ako si predstavujem, že budú na... Jo, ty si neprinies takový prototyp, ako. Jo. No, ale vypadá hezky. Je to v podstate šmejt, ale toto... Ale toto, čo je na tom, to už tam bude. To už sa nezmiení. Ne, to už tam bude aj na... Jenom to bude asi z kvalitní látky a tak, že? Preto ti hovorím, že na záhradu ja ti určite pošlem potom takéto... Aj do spoločnosti. Tak to seš hodnej, děkuju. Prosím. Ne, ale děkuju. Je pravda, že tohle možný... Ja na to nespěchám, na to tykání, což je daný tím, že pro mě tykání možná trochu něco jiné, než pro tebe. Ne, ne, ne. Komunisti si tykali. Vieš čo, ne, ja som ťa vtedy úplne pochopil a vôbec som sa neurazil, aj keď som sa mohol, tak trošku, ako ješiťák, ale... Ale ako ješiťák. Ja to mám s Karlom Gottom presne takisto. To ja tykám a on o tom neví. Ale... On mi tyká a ja mu vykám, pretože to je pre mňa je Karel Gott, Karel Gott. A je to veľký spevák, je to človek, ktorého si ja pamätám, keď som sa narodil, tak on už spieval. A už vtedy bol slávny a ja som vždycky akože pozeral na neho tak nedostižne. No to chápu. A keď mi navrhoval po nejakej spolupráci, že tak si potýkajme, ja mu hovorím, ne, kľudne mi tykajte, pre mňa to bude akože potešenie, keď mi budete tykať, ale ja vám budem vykať, pretože si vás vážim. A takto som to mal aj s tebou doteraz. No a ja, ne, ale... Nicméně, aby jsme neodbíhali tady z těch našich stařeckých vzpomínek trošku k mládí, hele. Takže koncerty zase budou,
Sice poslední, ale dá se čekat, že teda poslední v tomhle roce asi, ne? Tak jasne, my ideme znovu, my máme taký cyklus, po 4 rokoch hráme veľké koncerty, hráme 15, vlastne dneska sme pridali ďalší do Bratislavy, lebo ten sa už vypredal. Na ruku si to vypredáva, ak to je krásne. Jo, to je zázrak. Ja si myslím, že my máme také šťastie, že to naše publikum vlastne až teraz si uvedomuje, čo všetko vieme. A to sú tí naši puberťáci, ktorí na nás chodili v tej hystérii pred 30 rokmi a oni dnes majú nejakých, ja neviem, 40, 45. Ale nejakí puberťáci na vás taky chodí, ne? Ale jo, to je zase tá superstar. Pretože tí ľudia, ktorí sledujú superstar, tak podľa mňa 90% netuší, že čo spievam. Jo, ty vedíš, že seš porodce. Ty poznajú tie moje kidy z televízie, že som prísny a že každého chcem zhodiť a ja neviem čo, a to sa im páči, alebo možno sa im páči niečo iné. Tak no, teda, my sa pôjdu podívať, jak pán porodce spíva. Takže ukáž nám to teraz, keď si už taký múdry. Tam tak mudruješ, jasne, tak nám ukáž svoje. Tak nám ukáž, čo dokážeš. A väčšinou to zabere a zostanú s nami. No počkej, ale na druhou stranu, ty máš i deti už v pubertáni niektorí, ne? Tak nejstarší syn vlastne, ten je ešte starší, ne? No, nejstarší syn je dcera. Nejstarší syn je dcera. A ty je kolik dceři nejstarší? Zuzka má 30. No, tak to už není ani dcera, člověče. Zuzka má 30. Tam už je stará jako ty vlastně. Janík má 18. 18, to je ten dobrý věk, no. No vlastně ne, už 20. V 18... No, na mě machroval, hele. Sorry. Ne, už nie je 2 roky doma, takže vieš, mi to príde. Jo, ty si to prestal počítať, že není doma. Áno, pre mňa má stále 18, pretože pred 2 rokmi odišiel do Talianska študovať a zostal tam. Eliška tá je teraz zasiahnutá totálne dospievaním, má 13 rokov. 13, no tak ty to začne teďko. Najlepšie je, že ona teraz tak začína, neviem ako tvoje deti, neviem, či si to pamätáš. Jak pamätám? Aké tvoje deti boli v puberte, ale moja dcera... Ja mám jednoho 17-letýho. Jo? No. A ty máš ale len chalanov, že? Ano, jo. Já dělám jenom děti. Počkej, ale dcery jsou perfektné. Jo, to věřím, ale neumím si to představit. No ne, ale tak ty máš dcery i syny, tak to můžeš trošku srovnat. Myslíš, že jsem o něco hodně přišel tím, že nemám ty dcery? Já si myslím, že je to úplně jedno, že či je to kluk nebo holka. No ne, tak je tam rozdíl pak právě. Neviděl jsem si představit po dvou dcerách, vlastně, ale já vychoval jsem aj Janíka od 4 rokov, takže věděl jsem si to představit, ale keď prebaluješ, tak si zvyknutý, Janíka jsem neprebaloval už. No. Ale prebaloval jsem obidve svoje dcery. No. Takže teraz jsem si hovoril, že doprčit, čo já budem robit s týmto, tuto má úplně... Iné veci, rozumieš? No ne, ty je také přibaluješ a pak přijde nějaký jiný takovej. Jo, ale tak zvykneš si na chlapce. Jo, mm-hmm. Můj otec si nezvyk teda. Ten je vždycky nenáviděl. To ty nemáš k ním zášť, jako k těm partnerům, tak ta je malá ještě, ale k tý nejstarší. Třeba víš, když se objeví ten první nápadník. Já je toto? Tak u nás ten otec s tím měl hrozný problém. Možná proto já radši dcery nemám. Ale ne, já jim skoro fandím, aby se dostali do dobrých ruk. A bojím, no to jo, bojím ale otec byl vždycky přesvědčený, že se to nepovedlo hned, jak přišel. Vždycky řekl takový, viděl jsi? A už v té otázce bylo vidět, že to je prohra. Pro něj. No, já jsem v tomto dost bele momenty, musím... Jo. Takto, ještě jsme naštěstí tuto situaci řešili jen u jednej dcery. Mm-hmm. Neviem, ako to bude ďalej, čím sme starší, vieš, lebo keď som taký, akože bol to 10 rokov mladší, tak som to až tak nebral. Teraz mi vlastne všetko, aj keď idem do lietadla, tak mi to pripadá nejaké iné, divné, s tým vekom, ale... Opravdu? To máš takovýhle posuny? Kým deti odídu z domu, tak to ja budem mať teraz, mám koľko, ja neviem, 54 debať, 74, ty bláho. To už ani šoferovať nebudem môcť. Co, 74? Myslíš, že jo? Prosím ťa. Ty ešte šoferuješ? Já? No. Musíš jezdit po trasách, které již umíš z paměti. A ne zákruty. Nový se nenaučíš, protože už nevidíš, tak musíš jezdit tam tudy, kde jezdíš pořád. No a v nejhorším odjedeš jenom od baráku, vezmeš si taxíka a pak přijdeš před barák a dojedeš to zase svým, že to můžeš předstírat. Ne, ale tak je spousta lidí, já se pamatuju, režisér Krejčík, že jo, ten jezdil do 90 nebo do kolika, ještě razantně, že jo, tak on je to individuálně. To je pravda. A ty jsi takový sportovní, hele, ty jsi
jeden z velkých propagátorů kraťasů v téhle zemi vůbec. Celá tvoje raná historie je spojená s kraťasama. Čili ty budeš jezdit v kraťasech v 80. A v kabrioletu ještě. Podívej, máme to tady, ukažte nám to. No, podívej, tak s těmahle nohama přece budeš jezdit pořád. To se aj náš dramatický vynára teraz. To je, to je takový naše zařízení tady. Abyste náhodou neprišli o to. To dělali český inženýři, hele. No, dostali na to příspěvek od vlády na výzkum, ale tak podívej. No, tak tady je vidět, že ty seš v podstatě narvaný zdravím, že jo? No. Ty jsi dělal cyklistiku nebo něco? Já jsem robil volejbal. No ale z volejbalu nemůžeš mít takovýhle nohy? Můžeš. Jo. Keď smečuješ a skáčeš jak idiot, tak můžeš. Jo. Mm. Já jsem teda volejbal ale hrál taky a ty nohy nemám, ale je to možný, že já ho hrál jenom dvakrát asi, víš? No. Ne, ale všimli si, že nemám ruky například. Jo, ty jsi si jako... Vypadá to, že máš skládací, že? Že jsi si dal do kapes. No. Tak ono, toto, ja si to presne pamätám, to bolo u Karla na dome. Sorry. Máš telefon? Ja som si to zobral, že si urobíme selfiečko, že to hodím na svoj Instagram, vieš. Aha, ja myslím, že ti niekto volá. No, volá. Jo. Tak to vyřiť. Je to z domova? Počkej. Nebo naopak, jestli to nemá byť z domova. Ty vieš čo, volá mi Oto a ja poznám Ota len jednoho a to je môj môj... Mne to je jasný, tvoj gynekolog ti volá, bude ťa vidí v kraťase. On ťa zaujíže, Ježiši, on nebol na vyšetření tady. Moj gynekolog cez urológiu mi zkrátka volá. Volá, no tak, pretože ťa tak nevidel ani v ordinácii možná. Asi mi chce povedať, že je čas na preventívnu kontrolu. Zrejme. Pravdepodobne. Počkej, Palo, a ešte jedna vec, taky dôležitá. Ty tady nám trošku zahraješ, ale takhle akusticky. To je takový zvláštní u tebe. Pokusím sa, no. Jo? Ja ináčej mám problém hrávať pred ľudmi. No práve, no, ale taky to není tak častý, takhle unplugged. Na čo narážaš? No, že tady to udeláš. Jo, no, udelám. Jo? Chceš, aby som si dobral gitaru? No, chcel bych. Aha, dobre. Mám si povedať. Oni ti... Oni ti tady dají mikrofon. Jo. To víš, tak my máme rádi všechno, co je tady unikátní. Jasné, jasné. No, tak tohle je... Minule jsme to hrali s kapelou naposledy, keď zase byli u teba. No, ale mně se zdá dobrý, že takhle zahraješ, takhle to nejsou lidi zvyklí. Habera také na akustickou kytaru. Ináč, já mám strašný problém, keď ideme někam, že opékat alebo něco také. Jo, oni chtějí na tobě, abys tam zpíval. No, tak samozřejmě, zober si gitaru a budeš nám, zahráš nám něco pri ohni a tak ďalej. A ja s tým mám dosť problém, lebo pokiaľ nestojím na javisku, tak toto našťastie je také malé javisko, tak to tak ako trochu vykrýva. Okay. Takže máš takový profi pocit, ale... Bo furt volá o to, dej mi ho, to vemu. Ja to vemu. Ne, to. Ale vemu to, počuji. Prosím, Kraus. No. To sú lidi tady. Ne, to tleskají lidi. Palo je vedle a nemůže teď. Dobře, já mu to vyřídím. Dobře, no. Díky. Dobře, přijde. Ano, já mu to vyřídím. Máš se stavit na prohlídku. Dobře. Stavím se. Si jde dvou vaječníky. Ne? Teď chápu, že můžeš mít děti, jaký chceš. A čo chceš zahrať? No to nám navrhni. Tak ja som rád, že také zahraješ a tobie nechám, aby si si vybral. Aby sa ti to hrálo príjemne. Nie. Takto, ideme na turné. Dobre, tak keď už toto tu... Načali? Keď sme to už začali, tak si robím taký prieskum, že či ešte ľudia budú vôbec... Či budete poznať tie pesničky, ktoré budeme hrať na turné. Tak napríklad... keď začnem toto... Na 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 na
to vypadá, že jsi si přivez zbor svůj. Jsi si koupil lístky a posadil jsi si sem svůj zbor? Tak, tak je to dobrý, je evidentne jasné, že v Čechách už môžeme niečo zahrať. Alebo tam určite budeme hrať možno, že... Zo pár dievčat bolo sami, boli lásky na pár dní, boli sme raz milovaní, a tak budeme raz, budeme raz spasení. Život náš je lacný hotel, iba chvíľu bývaš v ňom. Padol ti telefón. Bomzel. Víš co? Kým ťa vezmu, on jí volá o to. Už je záhod. Zbaváš vážne, že je koniec. Spomienok máš na kilá. Tak sa nebrám, len im povedz. Láska nás vždy zapíja. Zo pár dievčat bolo s nami, boli lásky na pár dní. Tak, toto môžeme hrať tiež. To je človeče, to pôsobí ako úplná magie. Že jo? A to pozeraj na toto. Reklamu na ticho dnes prekrávajú. Bo upadá telefóny teď. Každý z nás len čo zbadajú. Reklamu na ticho, ten súčasný hit. Krásnym tichom z dovozu naplňte svoj byt. To ani v kostele také nefunguje. Jasne, že... Výberové ticho, co za rukou, výzka, já nic takového nemám. No, ale... Ďakujem. Paľo Habera! Thank you.